stop. Kdo je přes boudu? To byl Aleš Valenta. Kde je bouda? Tam nahoru se převrátil. Střechka, rameno. Doufám, jste si to lidi užili tohle video. Dejte 1000 odběratelů a 2,5 milionu lajků. Děkuji moc. Doufám, jste si vychudali popcorn a kofol. Děkuji moc a pak vás ještě natočím nějaké video. Čau, mňau. Srdíčka dávajte, čauky.